ještě to trochu přiláknem, počkej. Holčička bude hlavička jako kulička. Cibulička. Že vypadáš, jako bys měla svatbu dneska, ne před 3 lety. Ale prosím tebe, ty mluvíš, jako by si byla před důchodem. No, jenom, že holka na tebe to ještě čeká, rozumíš? Já už to mám za sebou, ty jsi nevěstínka. Až já se budu vdávat, tak budem jezdit metrem až do Pardubic. Ale nesnaž se mě nakukat, že nemáš někoho v pác. Ale no tak ještě, no tak to víš, že mám v mých letech, už musím mít. Ne, ale holka, on ti je takovej, víš, takovej váhavý střelec. On je myslivec? Ne, myslivec, dobrák od kosti, ale... Tak řezník. Ale ne řezník, ne na kosti, ale od kosti. Jo, takhle, víš, ale jakmile slyší o svatbě, tak víš, co dělá, předstírá padoucnici. Ale nepo, to mi musíš že tady se to všechno kolem rozvádí a samá nevěra, že se do toho nepožene a tak ze všeho mě... To nechtěla ani slyšet. Co? Dvakrát v týdně drží v kyně za ručičku takhle, že jako by bylo 18, no. A na sobotu a na neděli jezdí k mamince, už kolik let. Ale podívej se, z toho si nic nedělí, třeba jezdí za tou maminkou kvůli jídlu. Chlapi jsou na žrádlo. No samozřejmě, podívej se, jak se říká, láska prochází žaludkem, že jo? Mezi náma, ten můj, jo? No. Ten se chytil na svíčkovou. Ještě to všechno falešnou, víš? Golka. Tohle všechno už jsem vyzkoušela, víš, ale ten nosí v jedný kapse gastrogel, v druhý febichol a v aktovce zažívací sodu, no. A kdyby to žralotčí ploutve předkládala, tak ho neuctím. Počkej, ten počkej, zobel, když no... on není na jídlo, třeba je na erotiku. Ale... No ne, no prej i takový mužský existují. Tady? No tak hlavně prej v Itálii. Například ten můj, ten je ovšem víc na tu svíčkovou, no. Jo, a ten můj je zase dobrák, víš, ale večerníček ještě nikdy neviděl dokonce. Sedne, stuhne. Stuhne? No. Není on mrtvej? Zkus do ní vrazit dřebí. Ne, počkej, ale vážně, podívej se. No. Zkus ho vzít do nějaký rodiny. No. No to už jen do normální rodiny, že? Aby viděl tu pohodu, to štěstí, že? Počkej, jestli on nemá komplexy. To může všechno být věc komplexu. A víš, že máš možná pravdu. No jistě. Vidíš, to mě nikdy nenapadlo. Lucka, prosím tě, kdybyste někdy měli náladu jako na nás, víš, já bych ho přivedla. A ty to umíš tak hezky vysvětlit, že bys mnou jako no jistě, no. Já tě ho zpracuji jako těsto na štrůdle, ten si jenom potáhne, rozumíš? No to skočí rovnýma náma, holka. Jsme se zapovídali, já už tam měla být někde jinde. Podívej se, Lucínko, tak já až budu mít chvíličku, já ti zavolám a pojď to domluví. No, no, a tohle to... Vyrovnáme to až potom na jedno. To nespěchá, no, tak ahoj. No, tak je to dobrý. Hezky mi to udělala, no. A kolik to říkala? 7. Je to možný? 7. No jo, a na všech. To asi bude 7. Ha, a Fanda nikde. Pochopitelně, ono je výročí svatby. No, pojď. Malinko se uklidní a byl překvapený. Čepelko! Se nemusíš zouvat, pan dopojí, jeho slava u nás se musí... Může, co je zase s tebou? No, nic. No, už nic. Ten tón, to mě ohromně povzbuzuje. Maminko, pojď tam no. Uvědom si, že venku je dneska špička, takový provoz a toho smogu, to nevidíš na chlok. My jsme si, víc, spetli 2 baráky s hospodou. Dva baráky. No. Dýchni na mě. No, já tady budu jichat ten smog, já ti budu usilat o zdraví. Květiny jsme nesehnali, paž dneska neseženej žádný tyhle, tak jsme ti koupili aspoň tyhle ty kočičky. Fando. A sedni si, Fando, a ty dávej něco na stůl. Pojď maličko s Lucínkou. Si byste neschánili nějaký kočičky. To vůbec ne. To je zajímavý, já ztrácím rovnou mám. To nevadí, Fando. Hačni si, hačni. Už Venoušku, sedni si. Naše sladká maminka nám dá nějaký pohoštění. Už to mohlo být maminko na stole. Venoušku, prošlo to dobře. Tak, kuk děti, tímto vínem jsme si připíjeli v den vašeho snědku. To byl Horščák tenkrát. Ano, dovolte, aby ho pozvedl na vaše šťastné 3leté manželství. Tak, Lucinko, Panoušku. Ale tohle to ex, ať to zahučí, maminko. To já nemůžu, abych se opila. Venou, počkej, moment. Děkujeme ti, Venoušku. Venoušku, moc ti děkujeme. Tehdy si nám odsvědčil tu naši svatbu. Boj. A my jsme ti za ní, Vendo, oba. Oba děkujeme. Nesmírně, viď, Fando? No za tu svatbu, vděčný. No, už ti to nepovědět, ne? Sedneme si, budeme mít přečo vyříklíš tohle.
Je to zajímavý, je to teprve 3 roky, Vendo? No. Mně už to přijde, kdyby to bylo 30 let. No. Jak to myslíš? No jako jak to strašně uteklo. Ten první rok. Je ten první ten rok. To byl rok milování, Vendo. No. Rozumíš? Fanda by mě býval nejradši samou láskou. Ham, ham, smět, byt. Ham, ham, to nebylo láskou, to bylo hladem, miláčku. No tak on. Fanda dělá vždycky takový vtip. No jo, jo, jo. No ale, Vendo, když budeš nosit svoji ženušku na rukou, to přece vyhládneš, ne? Nějakej... Nech to. No. Vyhládneš, viď? To jo, to vyhládneš, samozřejmě, no, že já ano. Já jsem teda že bych si taky nějaký hřebíček nebo něco. Já ti řeknu, já jsem uměla z domova, víš, jenom semlbábu. A falešnou svíčkovou, víš? No, ale za to Fanda, víš, za to já, no. Ten neuměl vůbec nic. Ne, já neuměl vůbec nic. Tak se jí pak zeptej, Venoušku, kdo to byl, co to bylo za mužskýho, co jí každý ráno nosil až do postýlky snídaně. Tohle to, šunčičku, vočka, okurky vláku, no to jsem byl, já dělal furt vlastně jen číšníka. No to bylo taky správný po ránu, takovou malinkou rozcvičku, ale já, Vendo, já poskakovala celý dny. To je pravda. To má pravdu. No. Ona poskakovala, poskakovala. Růžový župánek, no, pantoflíčky, bambulky na pantoflíčka. Poskakovala, ale hlavně od ničeho k ničemu. To je domácnost, to se mně líbí, že si na to vzpomínáš. Motýly taky jenom lítaj, že? A jsou ozdobou každé zahrady. Ano, to je pravda, každý zoologický zahrady. Ale v domácnosti motýlek motýlkovi a máš z domácnosti paseku, kamaráde. Co tak křičíš, co je Vendovi do toho Venušku? Papáte mi nějak, proč nepapáš? To je jenom tak, my taky přece... děláme, viď, takhle. Ale víš, Lucinko, nějak mě to všechno přišlo líto. Tak nejed, to líto. Vy si tady prožíváte šťastné roky manželství, jako by vám je napsal Karel Hynek Mácha. Kdo? A já, chudák, každou sobotu co sobotu, sedím s dětkem Kuškou a hrají ferbla. A představte si, že švindluje, i když jde jenom o sirky. Vendo, nikdy není pozdě. Udělej to jako my, viď? Božence. No. To by ses musela napřed se mnou dát rozvíst, ale... Ty ne. Von vožence. No, von vožence, no. Ale vožence! Ale Lucinečko, já bych rád. Ale ta moje porad říká, podívej se kolem sebe, to jsou samé rozvody. Ale... No, holce jí do vdávání nechce. To nevadí, hele, ty musíš přivíst k nám, víš? Až tady na ní u nás dýchne. Až tady u nás na ní dejchnem. No, ty ne. Proč? Šla k zemi. Ale prosím, jsem plný smogu. Já dělám takový legrace, víš? Až tady u nás na ní dýchne to štěstí. A víš, že máš pravdu? Luci? No. To je, jako bych jí vysypal cestu k našemu sňatku růžemi. Ty jsi to řekl. Na mou duši. To musí vidět. Takový vlastně nepíšící básník. Ne, růžemi. Ne, ta moje kočička, no. To musí vidět, to vaše štěstí. No. Na mou duši. Podívejte se, já bych... Je, počkej, Lucí. No. Já bych si zavolal. Já bych ti to tady. Je, děkuji, Lucínku. Zavolej si. Zavolej si, se vůbec ptáš. Až uvidíte naše štěstí, že byste nad náma dělali takový výhlídkový lety. Jak se do toho hrne, když skončí jako já pod pantoflem, prosím tě. Haló? Tady Venda. Ne Jenda, Venda. Kočičko, můžu? Aspoň na chviličku. Prosím tě pěkně. To má zkusku, je nezakomínám. Ano. Písknu dole, samozřejmě. Za chvilku jsem tam. Tak pa, kočičko, pa. Je to dobrý? Jo, tak konečně. Budeš za kočičko. Já bych ještě jednou pozvedl číši. Ano. A připil na další šťastné roky vašeho manželství. Jsi strašně roztomilý. No. Jenže já už budu muset... Já bych ti nalila ještě... Já už budu muset skutečně jít. Jen si vem, Vendo, jen si... Nevadí vám to, že vás tak brzo opouštím? Tak. Já bych si to... Ne, děkuji mnohokrát. Tak, fanoušku, měj se moc dobře. Nazdar, neschrvanou. A Lucinko, na mou duši. Lucinečko, já skutečně přijdu. Já s tou svojí přijdu, aby to všecko viděla. Na vlastní oči, to vaše štěstí. Tu lásku. Tak, pá, Vendo, nazdar, Lucinko. Pá. Můžu, si myslím, v podílené chlebíček neupad, ty. Ty se schoval. Já baba. Ty si budeš číst? Jo! Co jinýho mám dělat, když sežrám všechny chlebíčky? To je tedy zajímavý. Tak my máme výročí svatby a on si bude číst. To je výbor. Já baba. Cowboy James Lowe. Fanousy.
štěstí. Já jsem tě jednou provždycky prosil, Lucinko, aby tohleto jsi mě už nikdy nedělala. To je taky zajímavý. Není to dlouho, co jsi se sám lísal a najednou na tebe nesmím ani Já jsem se lísal. Tvá maminka mě chytla do sítě, jak rybu. Panušku, tohle jsi měl vždycky rád. Já jsem ti řekl, abys tohle mě nedělala. Prosím tě, buď takhle schová, nejsem žádný ratlík, abys mě furt někde se trboušala za ušima. To je fakt. Já jsem inženýr. Ratlík nejseš. Ty seš spíš... Co? Co s vámi vidíš? Reklama na pneumatiky. Fondo, mě to jen tak ulítlo. Fondo. Cowboy James Lowe si připíjal pištol a vyšel na raně. Pojď, jsem do mě dokonce mohl javinku, šamle, dáš mi šamtovi javinku a vám mi vyvačit. Prosím, pokoj Lucí je přece kvůli tomu, že máme výločí, taky mě neudomí se javím tu, ty. Sprosťáku. Já jsem sprosťák, ty mě lámeš obratle, já jsem sprostej. Dá se ti na tvojí javinku No. A stejně nechceš, abych to viděla, že se ti dělá pleš. Dělá. Mně se dělá pleš. Tak to si to tedy přehnala. Podívej se na ty vlasy. Podívej se na to, kamaráde. Já bych mohl dělat reklamu na rejžáky. To si teda přehnala. Jen se moc nehoň. Začne se ti tady dělat pleš. Ten vlásek po vlásku ti začne vypadávat a pak budeš mít hlavu jak mosaznou kliku od dveří. Budeš moc dělat po ránu. Rozcvičku s planelem po svý bleskovce, celý ani vlásek tam nebude, pěkně se rozcvičí. Hola, halo? To jsou bohnice? Prosil bych okamžitě doktora Plzeňáka. Víš, co je výborný? Ano, mám tady takovou paní, která... Trošku vodičky, vodičko. Pane doktore, mám tady takovou paní, která bývá strašně hodně. Já tě nenávidím. A budeme špatně, pak já se opiju, pak já se nenávidím a po opití mi se špatně. Všechno vypiju. Podívejte se, Červenková. Na Svobodna Červenková. Na tohleto pouští. Na celém světě. Na celém světě z vojny a mezi náma je konec. Špatně. Že k těmhle výročím Hergot nevyrábějí gumový knihy. Teď mě se to střelecko rozložilo. Pando. Doktor James Lowe si... Fondo, pojď, nebudeme se už hádat. Ušelno. Hele, panoušku, řekni si, co chceš, tvoje holčička ti všechno udělá, pojď. Pojď, panoušku. Holčičo, prosím tě, po tomhle, co jsi mě tady udělala, už mě dej, prosím tě, pokoj! Fondo. Hele! Panoušku, hele, budeme si číst jako oba. Prosím tě, říkám ti, dej mě pokoj a číst nemůžeš, přece detektivku od prostředka. Sedni si, laskavně, dej mě pokoj! A budeme si číst časopis. Voba! Od začátku! Pojď, tady. Dělám to jen kvůli tvý maminice, nebo chce. Pojď, já jsem si vypočila starý časopis od Kušky, víš? Od koho? Od Kuželky. Ty si půjčuješ časopisy od toho zprostějáka Kuželky? No. Kuželka, kdo se vás o to prosí? Kuželka totiž po večerech nečte, víš? Kuželka totiž vůbec nečte, pač je negramot! Tak si už, prosím tě. Fanoušek nám na Kuželku žádný. Oh, to by měl na koho? Na Kuželku? Na fešáka víc mrdlý, jo. Čti! Tak prosím, tady má zaškrtnout právě tuhle anketu, jo? Jak se umíte mít rádi, to je ta anketa, jo? Jo, tak, bude to něco erotickýho. No tak to Kuželka přeslabikuje. Pardon, Kuželka, to jo, když jde o nějaký čujačínky, tak to Kuželka přeslabikuje. Čti! Líba, ne, počkej, tadyhle první je. Dovolil byste, aby vaše žena pracovala v partě zeměměřičů? Kde? Zeměměřičů. Ano, no, 6 bodů, šena, 2 body. Volovina, ale proč bys ty měla pracovat v partě zeměměřičů? No tu tady nestojí, prosím tebe, tak. Dovolil bys si, abych v té partě pracovala, nebo ne? Kdyby ano, tam dělal ten erotoman Kuželka, tak samozřejmě ne. Ne, ne, tak to máme. Počkej, ale tady o Kuželkovi nic nestojí, tak to je 0 bod.
to je nula bod. Pokračuj, ale prosím, já jsem celý zákaný. Ne, to pro tebe není moc příznivý. No, proto to není příznivý, mám nula bodu, no tak prosím, co má. Pokračuj dál, jsem tak laskavá. No, prosím, dva. Líbáte svoji... To je hezký. No, pokračuj, prosím. Líbáte svoji ženu rád? No. Ošinkám, počkej, dávaj pozor. No, poslouchám. Líbáte svoji ženu rád za ucho? Ano, 4 body, někdy 2 body, ne 0 bodů. Co? To je hezký. Co? Já nechápu, proč bych tě měl líbat za ucho. Po 3 letech manželství, proč já bych tě měl líbat za ucho? Třeba to mám ráda. Třeba to... Co je? Tak ty... A moment. A co si od jak živa říkávala? Že jsem byl tvůj první muž. No. Že jsi přede mnou nikoho a nikdy neměla. Tak jak víš, že by ti dělalo dobře, kdybych tě líbal za uchem? Jak víš, že ti dělá dobře, když tě někdo líbá za uchem? Já povídám třeba. Říkej mě třeba. Ty jsi říkala, dělá mě dobře, když mě někdo líbá za uchem. Já jsem řekla třeba. A je to takhle, mlč. Třeba zrovna. Kuželka je u mě blbec, doufám, že mě slyší, že není zase někdo ženskýma. Ticho. Tak si kuželka nechá. Tak. 6 bodů blbec, ať si to nechá, tady má ten časopis, další to čas zvládat. Já jsem zvítězil. Já jsem zvítězil. Pojď sem, tak já ti teď něco řeknu. Pověsk, buželka. Facka. Je 6 bodů. Jedna za ucho, třeba to budeš mít rád. Třeba. A to je dalších 6 bodů, že za 6 je 30 bodů mám. Podívej se na mě. Já mám 30 bodů. Viděl jsi někdy rozběsněnýho mufloně. Já tě ten... Já bych chtěl mít tvé foto. To víte, jak se mají bavit bezdětný manželé, tak tady tančíme. Že jsem sákanej, nekoukejte, my jsme prali. No, podívej, kdo přišel. Tak to je Boženka. Ježiš. Vend. Nazdar. Božka. Tak to jsi si ta kočička? Ano, to je kočička. A ty jsi ten dobrák od kostu, jo? Co jezdí každou sobotu a neděli k mamince? Dobrý, já potřebuji svědka, ale tebe ne. Pojď sem, Božka. Co pak? Ty mi dosvědčí, co? Proč to bude tomu tyranovi? To bude tomu... Tyranovi, který ve mně... Božka, ty to znáš. Ty mě znáš. Který ve mně 3 roky ubíjí veškerý ideály, to tady ještě rozumíš. Já mám pocit, že jsme přišli nevhod. Nevhod, ale vhod! Maška, pojď. Ano, kam? Já mám v kuchyni ulitou trašku božele. A tam já ti vysvětlím, co jsou to musky. Žádný si do kvartíru neber. Já ti jedno řeknu. On nejezdí vůbec. A já ti něco povím. Venoušku, do ničeho se nežeň. Buď rád, že máš toho ferblovýho starého kušku. Protože některý ženský... Jsou všecky stejný a šup do špajzu. Maminka s tatínkem říkávali, co si to za metlu vychovali. Jak kdyby mi v těle všichni čerty šili, já nedám pokoj ani chvíli. Kdo se směje, když má plakat, kdo je to já? Kdo zahálí, když má makat, kdo je to já? Komu srdce bouchá, když se první moucha ze zimního spánku vyhájá? Kdože, když má pravdu říkat, kdo je to já? Kdo si touží s každým tykat, kdo je to já? Kdo má tajné přání stát se mladou pár? Kdo je to já?